sníh, zase zimní výbava, zase podolí kačky. Ledovka, minus jedna nebo co, teď už je asi nula. No, takže... Myslel jsem, že už to, fakt jsem věřil tomu, že už to nevytáhnu, tuhle bundu. No, ale tak jako zase se mi vytáhne, no, co se dá dělat. Duben ještě není a duben ještě tam budem. Takže šlapu, dneska mi tady jak psali pastva, bolí mě nohy nějak ze spodu a není to schození asi podle mě z toho, že doháním zase práci, takže přijdu, sednu k počítači, přijdu z tréninku, sednu k počítači a včera jsem vylez v 11 večer od něj, malou přestávku na záchod a na jídlo a v podstatě týdny předtím taky a do konce týdne to bude stejný, protože do konce měsíce musím dodělat něco, co prostě dodělat doděláno musí být. A sice je to skoro hotový, ale furt to nějak není úplně hotový. Ale co se dá dělat, no, jinak jsem počítal trošku kilometry a moc jako dobře na tom nejsem teda. Mám teda jediný den, jako který jsem vynechal. Prostě od začátku roku. 15 kilometrů. To už se prostě nedalo. To jako jsem zkomunikoval tady na kanále nějak, myslím si dostatečně. A přesně vypadá to, že přesně těch 15 kilometrů, on se to počítá blbě, ale vypadá to, že přesně těch 15 kilometrů mi bude chybět posledního března do 1250. Takže čtvrtletní meta nebude naplněna. Sice pak jdu hned 42 další den, takže samozřejmě se to dorovná, no, ale ten morální dopad na mě není nic moc. Říkám si, ty vole, jsem si, tam mám rezervy. No byl tam ten únor, že jo, ten je krátkej. No. Je to prostě na hraně, pořád. Jako žádná rezerva, jakože bych říkal, týden na dovolenou v letě, kde nebudu muset chodit a dám to v cajku, tak o toho jsem zatím docela daleko. Čubenovka se morduje. Mám, že to tady moc nezničí. Uvidíme. Je to ta část, kam se dá dojet. Asi s vlkem. Z vesnice. Takže se to tu čistí. Ale nějak hodně. Na pařezi. Tohle je pro Jirku. Ahoj Jirko. Dneska jsem s ním psal si v podlouhý době. Jirka nějak je v potichu. Je velký vítr dneska, zase opět. To není žádný div, to je vždycky velký vítr. Takže Jirko, tvému chození, k tvé efektivitě, k tvým depresím pracovním, jak jsem ti nahrával, teď ti to zhrnu. Než dojde na publikování tohohle videa, tak si myslím, že bude určitě minimálně měsíc pryč. Jsem zalez trošku závěr, jako stejně tady fouká, jako fouká všude, pořád, jako tady větrná hůrka, jako nechápu, ale prostě tady fakt hrozně furt fouká. Takže Jirko, prostě, jestli to dáš, tak jsi můj hrdina, protože byl bys asi první a myslím si, že by se ti to rozhodnutí mohlo docela vyplatit. No. Já to vidím tak, že to je řešení na všechny tvoje problémy. Ale samozřejmě nejhorší je to první rozhodnutí. Jo. Jít a prostě napsat ten svůj roční cíl, nebo prostě napsat ten svůj cíl pod to první video. Jak jsem říkal v tom prvním videu. A zveřejnit ho. A prostě pak začít pomalu. Pomalu to stavět, pomalu prostě rozjet ten trénink. A já si myslím, že od toho okamžiku, kdy jsme spolu o tom mluvili, psali si, tak uběhly tak 2 měsíce, než tohleto video šlo do světa. Takže už vlastně se ví, jestli jsi to dal nebo ne. A to teď sice ještě nevím, ale věřím tomu, že jo. Poznámka pro střih. Tenhle materiál nikdy nepublikovat. Svět šneků. Svět šneků. Mně se to vynaří na mysli už dlouho, musí to ven. Z hlavy, abych se uvolnilo místo pro jiné myšlenky. Pozitivnější. Je to takový efekt vlastně toho, když si dáte cíl a začnete za ním jít a přejdete si přes ty první kroky a zvedne se vám efektivita a najednou prostě
zjistíte, že stíháte mnohem víc věcí, než jste předtím stíhali. Problém je v tom, že ve svém životě kooperujete s různými jinými lidmi, kteří ovšem toto neudělali. Nestanovili si cíl a jedou v tom svým stejnou rychlostí, svým životem, jako jeli doposud. A problém je v tom, že vám začne připadat, že ty lidi jsou hrozně pomalí, jako všichni. Že prostě nejsou jako kdyby, nejsou dost rychlí. A vy na ně koukáte a prostě vidíte toho šneka, jak prostě se pomalu sune z té ulici, jak vybaluje ty tykadla s těma očiskama na konci, kouká na vás bžoura a dělá takový to svoje já vůbec nic nestíhám. Auto mrská těma tykadlama. A vy si říkáte, ty vole, co to je za svět? No, je to tak. To zažijete. Až zařadíte rychlost. Zařadíte rychlost, efektivitu. Tak zažijete tohle. Ale nedá se nic dělat. Svět má svoji rychlost, vy máte teď jinou. A musíte se prostě tomu přizpůsobit. A přepínat témata. A vytěžovat víc lidí. Abyste nenahrávali na WhatsApp. Nepsali e-maily furt jednomu člověku. Za 5 minut další úkoly, za 5 minut další úkoly. A ona to bude koukat říkat. Ty vole, ten se asi posral. Ale nedá se nic dělat, je to tak?